Ahoj, ahoj. Jdem se podívat zase do elitu, jdu pokračovat tam, kde jsem skončil minule. Převezu tuhle tu misi. Safe travels, I'll be waiting right here. No. Pro toho engineera jich potřebujeme 10. A už jsem jich určitě několik udělal tohohle typu, ale nevím kolik. Nesleduji to, takže... Každá další se prostě hodí. Tak. Zatím se můžu podívat na ty inženýry. Zatím jsem jich 10 neudělal, takže tím je to vyřešené. Vůbec nevím, kam letíme. Mentor. Co ty stanice říkáš? Agriculture. Jo, to je tuto mor. Tak snad tam nebude moc scavengerů. Když tak já vezmu SRVčko stejně. A má to zaplavené to akorát. Budeme se obět tu planetu nejdřív. Abych mohl přát plyn. Si říkám, že to nějak nejelo. Výhoda elitu je, že běží jenom pozadí. Tohle hustý. Vychází ta planeta, teda vychází do slunce. Je to daleko, naštěstí je to kousek, já vím, že tahle settlement osada, jak to vlastně říct, kolonie, prostě je v pohodě, jakože není daleko úplně, je v pohodě. Tak. Jak jsme tady na tom? Fatherhood. Padá dost crazy. No, každopádně pokud by se mi podařilo si otevřít toho inženýra, tak se to hodí, že? Každý inženýr se hodí. Planeta měla být naskenovaná. Jo, ta hlavní jo. Ten měsíc. Co tam modrý fleky nejsou? Oký naskenujeme.
takže už je naskenána. Nepoznám, že jo? Orbital flight engaged. Vezmeme SRV a celý to tady nahodíme krásně. Ježiš, to je taková ta stanice, kde se přistane někde mimo a pak se... No, jdem na to. To nevidí žádný nepřátelé, ale to se může změnit velmi snadno. No, je to rychlejš, než kdybych se měl tím vozítkem. Teda, kdybych jsem šel pěšky. Tak. Tady vystoupíme. Naše pána. A! Jdeme nahazovat. Protože mám trojku, tak stačí jenom... No to nepotřebuji vůbec. Buď to můžu jít horem nebo spodem. A to vezmu tím procesingem tentokrát. No, taky se mi to jednou povedlo na poprvý. Řekně, kde je ta elektrikárna? Ta někde takhle tím směrem, neznám, mohu najít už dávno. Když už jsem tady, tak aspoň jednu dávku jako vylutujeme. Processing. Podívat, co je ten RDX. Už od minula.
Já jsem si dal kolečko. Je Windows šikovný. Tak to asi bude jinudy. Jo, tudy ne. No jasně. Jo, to je v těch tak skřínkách bývá hodně dobrého lootu. Poslepu. Maličko se ztrácím, kde hledat. Ta si stáhnu, až když bych se to označil na počítači, tak už vím, kam jdu, ale ne. Já musím jít poslepu a machrovat, že to tady trefejem. Z energie, že jo, to je. No, tam se jde ven. No. Ale cesta ven se hodí. ...15%. No, tohle je power. Já jsem to započil někde moc... Nezabočil. Se jdu jenom dobít do autíčka. A vezmu to znova. Dvojka. No tam někdo přistál, no. Já jsem přistál tam. To znamená, máme tady společnost. S nejvyšší pravděpodobností. To se uvidí právě teď. Nemáme. Že mám u sebe pořád ten... Se právě se tu podívám, aby mi to nevrátilo ten... Ale to je goods. Personal computer... Potřebuju... Power regulator 1, jo. Není to blbý, že to jako nevyhodí, nevrátí. Tak jo. Tak tentokrát to vezmeme spodem. Stejně jako předtím. Tak, tady jsme šli rovně. To bylo asi ještě OK. A pak je to někam doleva. No. To už jsem taky otvíral, tady cestu doleva. Možná sem. Jo. That's it. Jsou si ty dveře všechny jedny jak druhý. Jako vejce vejce, že? Pořádně to chce prohřát ty spoje. Jsem úplně ještě jiný, to jsou fakt velký oborky tohle, že? Tady foje, ok. Power. Tyhle v tomhle typu stanice vždycky ztratím, vždycky.
jsou data. Buď to je to. Nádhera. Musím se tu neztratit. To je velká stanice, no. Tam lítají, já nevidím. Nevidím, že by šli nějaký další. Asi jsme tu sami. Tak to tady trošku prozkoumem. Laborka. OK. Tak. Ale se ty místnosti jedna jako druhá, jo, takže... Hele, SAVčko, který můžeme rozebrat. Oh. To pak uděláme, až najdu cestu ven. Nope. Tamhle tady. Jo. Na to doudíčka. Podíváme, jestli nám tu nepřibyli nějaký kamarádi žlutý. Ne. Jdeme se podívat na to SRVčko. A to bylo někde... No někde jsem to viděl z okna. Dáme to odsud, protože... Těch oken tu bylo opravdu dost. Rekrut. Kvančic, kde to je? Aha, to je ten fin, tam jsme pak vylezli, že? Tak. A prostě s tím layoutem bojuju do dneška. Teda já bojuju s hodně věcma, protože jsem docela amatér, co se týká tohohle typu her vůbec, ale... No
nebo se mě možná jenom vidím, jo? Takže tam nakonec vlastně žádný sávíčko nebylo. Bedna z druhé strany. Největší prokletí ve hrách. A tohle krásně všechno legální, protože jsme tady legálně. Já jsem ho viděl odsud, jo, to je ono. Jo, to, já jsem viděl to svoje totiž, SRVčko tam. OK. Lame. Very lame. Tak ještě co, jestli není něco tady. Nope. Tak. Tak jdeme směřovat zpět. Tady by teoreticky taky mohlo něco být, tak se tady vystoupíme. To je vždycky vedle toho parku, vedle toho landing zone. Vedle té landing zone. Tak občas bývá. Nope. Teda ano, občas bývá, ale teď ne. Tak. Co vink? Tu loď znám. Skákej, skákej. Tak. Vrátíme SRVčko. A ještě se podívat do toho habitátu. Jen tak narychlo, aby se neřeklo. Provedl nějaký kriminální věci. Jako třeba, že se vám to tady zachránil, tak chápu. What the bastard I am. Je pán nějaký input. Tak. Dobrý, co to máme? Skřínky, o, mám rád skřínky. Ding. Data, mrad data. Ne, teda jako ne, nic moc jako super drahýho, ale něco to je, no. Čtyři vteřiny, tři, dvě, jedna, hop. A ten druhý habitát je kde? Jo, tamhle. Jsou tu tři dokonce, Takže ještě tu ten habitát. Rychle projedeme. No. To už bylo něco zajímavějšího. Taky to trvá díl. Jup. Koberec. No a poslední habitát. Až už tady toho je. Až mám plný. Kvůli tomu se nevracím. Tak.
Okay. Ještě podívám, ne, už jedu. Dobrý. Či nějaká data to byla? Že tak, zase zkontrolujeme barmana a tak, co na to? Co jsem vlastně našel, protože já to beru úplně náhodně, že to prostě nacvákám všechno úplně. A prodat se to dá vždycky, kdybych už neměl místo, že jo? No a věřím, že aspoň něco jsem z toho dostal, ten grafín třeba nebo něco, já už ani právě fakt nevím, co jsem měl všechno pod palcem. Žádná bounty. Pěkně čistý stav, tak to má být. Tak. No to ne, ne zlodí bez toho, bez zbraního úplně nedávno. Kdyby to sebe zajímavější. Využijeme brždění planetou. Můj oblíbený efekt. Thank you.
Tak. Než to zajede, tak poopravíme loď. On se vždycky trošku škrábne. Byť malinko, v kontaktech je všechno asi v cajku. Takže jediný co, tak teď pro mise, ale mise tu nemůžu vrátit tady, protože to je, tohle je jako Horizons. A já fakt musím vystoupit. Tak. A jít k tomu týpkovi. Dá ty věci, co jsem po něm chtěl. Tak, přemýšlím, jestli to ballistics data potřebuju. A jo. Thank you again. I can't believe it's done. Yep. A jdem se podívat. Jestli jsou nějaké novinky. Need a weapon upgrading? Something catches. None of these guns will let you down. I know. Maverick Suite. Takže nám přibyl jeden grafín. Kulový. To Artemis, to už jsem mohl. Jo, akorát tam mohl manufacturing. Ale jsem zatím ne to ne. Vůbec ne. Nepoužil vlastně. Ten. Jak se jmenuje? No, ten zkouma, exploration objekt. Tady je to všechno. No, asi je tak, jak spíš sbírám, než aby mi začaly chybět. Dobrá, tak to byla rychlá to, já se ještě podívám, jestli. Inženýr, jestli se mi neodevře ten inženýr, jakože asi ne. Pak nepíšou, kolik jsem jich už udělal, jo, takže. No, každopádně, tohle byla další taková mise, tak se mějte pěkně a zase třeba někdy u Elitu. A díky za pozornost.